Ty vole, já spadl dolů! Kde to? Karli 4. Fire 20 hlasím závadu na motorech. Co to mělo znamenat? Odeber mu minus bod. Mám ban. Malíče, co to mělo znamenat? Kde seš? Já. Čím na něj? No ta fakt co dělá? Ona toho, to je vedení pěkně, prosím. Takhle jsem parkuje děvčera. Děkuji vám, pane. A bude to takhle i se sanitkou? Ne, nebude. Malíček, o další 50 sanitku navíc. The fuck? Haló? Haló? To je Kubo. Je lítá auto. No již tak ho nech lítá. No ale to je lítá auto. Au, mě hitve! Já nevím, tak běž pryč v vodě. To je, sakra. The fuck? Sick blow. Tak tady to vypadá, to pasuje perfektně. Jedem, Kubo, jedem. Zkus tam jít, Kubo, zkus tam takhle vět. Co prosíte vy, šefe? Jako, prosím, dobře, jako, prosím, jestli byste jim mohl... Děláš, káj. Já, tady se mnou, ale už nechci vystoupit. Ale, jak si chtěl, jestli můžu dostat suspension, tak to zmenšení tauta. Jo. Ale ten bude zvlaze, potom si nesadím na něho. Ne, jo. Jo, čemu co dělá? Což je kvůli? Počkej, čemu to děláme s tím týkem? Čím na to? Čím jak se to tak dali čím? Wait for it. Ne, tam ho, proč se to prodělá tak, jo? Vole, kámo, to je šéf toho. Na něj. Ať jo. Čekaj, já ti pohnu. Čum na to. No to je jako... Ach jo, kámo. Já už jsem úplně tak sram. Odzad.